Stiskem klávesy S vyvoláme panel zkratek. Panel zkratek přizpůsobíme ve vlastních úpravách v záložce panel zkratek. Můžeme nastavovat panely zkratek pro díl, sestavu, výkres a skicu. Přidání příkazu do panelu zkratek je jednoduché. Příkaz označíme a tažením jej vložíme na panel zkratek. Použití panelu zkratek si ukážeme při vytváření jednoduchého dílu. Při vytváření dílu mám všechny potřebné příkazy nastaveny v panelech zkratek. V panelu zkratek pro skici mám nastaveny i základní prvky z dílu. Díky tomuto nastavení nemusím při vytváření prvku vyjíždět ze skici. V panelu zkratek mám v tuto chvíli nastaveno přes 20 příkazů. Díky tomu si můžu panel zkratek přizpůsobit na míru. Hlavní výhodou panelu zkratek je to, že nemusím pro každý příkaz jezdit nahoru do panelu nástrojů. Panely zkratek zrychlují a zjednodušují práci. Dále pak šetří ruku konstruktéra, který nemusí přejíždět myší dlouhé trasy přes celou obrazovku. Pro maximální efektivitu je vhodné kombinovat panely zkratek a gesta myší.